To si asi dneska dám k večeři. Hele, guláš, chléba, potřebuji více nebo vidličku. Více? Vidličku budu mít na stole. To bude bašta. Jak máš? Ty vole. Ty vole, to je moje kárka, která se byla včera večer. Myslím, to bude šoubovákem, ne? S tím? Daj s tím! Sračky lítaj. Ty vole, tak to jsem dobře zprasil. Tak co s tím uděláme? Bych na to vzal koště. Vodu s hadrem. Ty vole, tak to bude paška. Hezky si to tady vymalujeme. Teď to má babička ráda. Ještě tady hezky a bude z toho oranžová. Tady u mě budou samý kočky. Ty vole, tak to jsem už dobře udělal. Oj. Já si všechny tu uklidím. Bude to. A jedu! Sněžidla. Tapety! Tapety! Tyhle, tak jak se to tam má vejít? Topení. A jo, ještě tam probudím pata, který ještě chápe. Bude, na který se ani nevidu. Tak to bude tady něco. Tady vyměříme metr na metr, čtvereční okno. To je pěkný, jak umí babičky, jak správně to má ráda. A ještě jich bude potřeba si tak 25, žádný lepidlo, ká bude držet, správně jak má, tak na to vezmu vajíčka, mi pomáhají vždycky. A? Nějak mi to spadlo, potřebuju vajíčka. Tak co mám dělat? To je něco. Jo, takhle to bude. Snad se to nerozpalí. Uj, uj, uj. Je, tak to se mi povedlo. Vá! What? Ty vole, musím zavolat papa. Páte! Páte, pomoc mi, já jsem se zasek do alobalu. Ty vole, co zase tady děláš, no ty seš idiot. No to si neviděl, počkej, nebo pojď mi. No, to je lepidlo, jo. Ty vole, tak skračí. Vajíček, potřebuji ještě jedna. Ty máš další vajíčko, no. No, no, to ještě ne, už málo. Chtěl jsem přidat. Oui. Tak, koukej, celý zlata. Tak, ale, jak to teď bude lepit? Hm? Ty kolipu, no, vidíš to. Ale, no, sakra. No, takhle. Petr, kudlu, a je to. Ale, šup, šup, šup. Šup, já to nechci napřu. No, teď jo. Tak, šup. Měřím ještě, ne, špatný, ale měřím, správný, můžu se pět.
Ty vole, nějak to mám na křivo, ty vole, fuj. A teď si vezmu. No, bych se půjdu na svíčku. No. Ale se nešimná nikdo. Tak, hop. Bacha, hlavně na okno. Ty vole, komna, to co to je za sračku. Ty vole, já to mám nalepený. Fuj, pomoc. Tady jde dolů. Počkej, zkusím to. Je hrozný. Pať. Sakra. No, ty vogo. Hele, dej to na zem. A na to šlápnu. Pať. Dělej. Pať. Ty vole. Co jsi neviděl? A už běžím. Ha. Pozor. Tak ty vole. No, koukni na to, ty horší než když to neměli, ty vole, to jsi měl zasraný, ty vole. To už měl nechat na tu oranžovou. No to je rád, počkej. Co z toho udělám? Švíj! No. Aho, to je dobrý nápad. Tak jdeme na to. Jedu! Tož. Jdi. Takhle, dělej. Co z toho stíháš? Ty nestíháš, dělej. No, dělej. Ahojou, zvedl jsi v oknu. Ne, okej. Tu kecáš. Sakra. No, co s tím? Já to uříznu. No, dobře, no. Tak, já ji řezu. Stát a vypadá to okno. No, ty jsi idiot, počkej! Já jsem to chtěl chytit. Ty jsi idiot. Tak jsem měl chytit. Pojď mi taková. No, to tak štěluješ. No. Tady mám dveře. Koukáš, viď? Ty vlogo, no. Tady vylepším. To s tou skrýn, jo, dobře, jak to tam, teda. No, radiátor musím cementovat, jak idiot. To udělám já. Jsem skrýn, lepšem mi podej. A zase, jdem si udělat peček. Skrýn, pojď tady. Zase si mě koupil slačí, no. To je překrásný. No, úplně. A já. Doufám, že to zase ten zase tady s tím. Neboj. Sračky no, lítají. No ty jsi idiot, tak tě zabiju. Co nebylo já? Já tě zabiju. To já už taky. Já jsem ti říkala, že budeš ticho. Páda případně, doufám, že se nám to líbilo. Jo, tak dejte like, jste. Like. A koment, prosím vám, a jaké díle, takže to můžu zpustit. Kaktus! Kaktus.